Dneska ten mladý Šubriko a dneska jsem šel na blok semcí a koukám, že nějaký klid za spamy, kdy jsem se chtěl přihlásit. Tak jsem zpátky a už jsem se přihlásil. A takže my se půjdeme zahrát. Bed Wars, Egg Wars, nevím co, prostě si vyzkouším, jak umím hrát soul. Takže jako první zkusím Egg Wars, Bed Wars teda, a pak pokud zbyde čas, tak ještě. Egg Wars a když tak i Skywars. No, Skywars mi jde hodně dobře. Tam mám hodně výher. Tady Victoris dvě výhry na solo. Vždycky hrál duo, buď s Danem, nebo s Brunem, nebo s nevím s kým. Ale jako to, tohleto se hraje mnohem těžší, protože jako jeden člověk šetří na postav a druhý se staví pro diamanty, to je prostě taktika, co znají už úplně všichni. Stavám prest a tour open your inventory, já to tam nechci mít. To tam mám dát pryč. Nemám tam na svůj diamanty. A moje strategie teďka vždycky na Egg Wars bude, že se budu stavět pro diamanty. A takhle se budu koukat, jestli tak na mě někdo jde, nebo nebude. Tak si tam dojdu. Takhle vystavím takhle. A kdybych někoho uviděl, tak si ještě takhle udělám tohle. Mass regeneration. Na, počkej chvilku. Na, on jde na mě. Ahoj. OK, takže teď chci. Pak já jsem si zrovna chtěl koupit na postav obranu. Kterou bych si koupit meč. A možná si vezmu ještě pár věcí, abych ho mohl rašnout. Já hlavně si vezmu tady to. Taky hlavně nějaký bloky. A ještě se našetřím na Iron Armor. Aha. To není Iron Armor. Ježiš, já zase nemám nastavenou minimapu. Co to je? Tak se mi to pořád neukládá, asi když budu na jiný verzi. To tak nepůjde. Mám Iron Armor. Kouknu se kolik. Tady to já nejnávidím prostě. A mám tady zase dá tu past. Jo, ok. Jsem si myslel, že tam tak. No, já se našetřím. Nevím, co jsem myslel, jako že mě dá nebo nedá. Kolik 20 na oka, já se půjdu na svoji bejsku vyhýlovat. Jdeš na mě? Jdeš. Tak a teď jdu zase zpátky. 7 sekund. Ještě se počkám necelou minutu. Hele, já nejdu na tebe, hochu. Pokud ty půjdeš na mě, seš mrtvej. Co jsi koupil za meč? Iron Lay. Mám Iron Lay Armor. Ale teď vám mě dává. Ale je mrtvej.
mám 4. Hm? Mám Iron Lime Mač. Možná pokud si koupím, možná pokud si budu šetřit na Iron Lime. A už ho mám, ok, tak. Iron Lime Mač. Sharpness 1. Bych možná chtěl ten protection. Ok, tak to nikdo neviděl. Doufám, že to nebude probíhat stejně jako mě, protože jestli jo. Ale aspoň, že jsem neměl špatný věci. Dobrý teda, jsem neměl žádný věci. Love that. Proč jsem růžovej? Já nechci být růžovej. Co mě někdo sebere ty moje diamanty. Diamantní. Postel obestavěná. Já jsem docela dobrý hráč Egg Wars. Pokud chci, tak hraju, pokud nechci, tak nehraju. Pokud na to prostě mám náladu, tak hraju. Pokud na to mám hodně velkou náladu, tak je vyhraju. Tak natáčím na YouTube, takže mám normální náladu. A já mám sharpness, což je mnohem, což je hodně dobrý. A já si to ještě obestavím, tu postel. Vlnou. Já nevím, čím bych to měla nastavit teďka. S tou terakotou. Nebo zase tou vlnou dáme.
Jako ještě mi zbyly hodně bloků docela. A mezi tím, co jsem obyslal, na diamanty, mám a na iron armor. To je docela dobrý. Tak bych si ještě koupil healing, jestli ho nemám. Ale podle mě mám. Je 4, tak si koupím protection. Ale já vlastně nemám. Ne, nemám protection. Tak si koupím protection. A iron armor. Možná půjdu někoho rošit. A já vím moc dobře, jak. Já si našetřím hodně těch diamantů, abych mohl mít urnisku. Ale to bude trvat hodně dlouho. Mám healing nebo nemám healing? Mám healing. Já se možná spíš našetřím, ale... Na ten, tam. Na mining fatig a pak vám můžu poradit hodně dobrou radu, jak se trošku hraje Bed Wars, ale je to určitý test, taky profesionální, pokud ne, tak na. Abych si chtěl ještě ještě pár a jo. Kádu takhle. A šedivy už nejsou. Tak na jaký jdu? Tak jdu asi na střed. Já jdu na střed a možná přes střed. A tak já mám napad. Já půjdu. Já si odložím tady to. Koupím si. Tady to. A pak si ještě koupím trapku. Já nenávidím to kolečko, vždycky když takhle jdu, tak mačkám tohle tlačítko a ještě i kolečko a tím, jak zmačím kolečko, tak se mi dá do ruky tohle z toho a pokládám ty bloky. Nice a já jdu na střed. Nekonečno. Emeraldy! Jupi! Co dělám tady? Chci jenom emeraldy. 4 emeraldy. Protože neexistuje mod zoom, ale existuje, no nevím jestli existuje mod zoom, ale kdyby neexistoval, tak existuje mod optifine. A což přidává zoom. Já nejsem na optifine, já jsem na forge, ale tím modem. A já
ještě mám hodně dobrý věci. No, a hodně dobrý věci. Já nevím, co bych se měla koupit, jestli to nebo to. To nebo to. Jestli to. A dva mi zbyly. A dva si už nic nekoupím, ale koupím si The Armor. A taky neviditelnost a jump boost. Mám někoho chci jít rašnout. Ale ne leda tak. Dobře. Dobře tak. No přesně tohle nenávidím. To je prostě, já se tady seknu a hlavně při PvPčku, to je... No tak jako... Okay, tak, ale teďka si koupím Iron Golema. Že tenhle ten Iron Golem nedíl je prostě Iron Golem, který mi bude pomáhat, což je mega dobrý. Takže já důležím, že skupím ještě jednu Fireball. Já bych si měl koupit ještě i ten Iron Match. Kdybych si koupil Iron Match, by to bylo jako hodně. Uvidím, no a jsem ne. No já si pořád jenom šetřím a šetřím a buguju se a buguju se. No asi jo. Mám dobrý věci. Tak já jdu teda na ně, já se odložím. Tady to jdu na ně. Na nějakýho, kdo má dobrou postel. Já se nic neporazí. Bílí už taky nejsou. Aqua ještě jsou. Klein. Tak já jdu asi na Aqua. Hned potom, co se koupím, gold generátor, abych měl hodně goldy. Se pořád zdržuju, a to vím, ale... Možná jsem si měl koupit Minecraft a možná jsem si měl koupit nějaký věci. Místo čeho? Ok, tak teď už mám mega dobrý nápad. Já prosím, já jen tam dám tady to. Bo tak pochybuju, že budu mít dřevo. Takže na koho já půjdu? Neviditelnost, jumbus. Tady tu taktiku mají všichni, úplně všichni od Sira Kariho, takže to si to pokud jdou nahrašovat, tak. Ale nemají cestu na střed. A Klein jsou taky mrtví. Počkejte, že už jenom jeden line? Aha. Tak to je škoda. Já jsem se přivala tak dlouho, že jsem o všechno přišel. To je škoda. Tak kde já nevím. To si ze mě děláš srandu, ne? Já musím všechno vyhodit. To si ze mě děláš srandu. Já jsem spadl takhle s dobrýma věcmi. To snad není možný.
No tak teď jsem se připravil hodně málo, ale takhle mi to stačí, teda ještě si vezmu bloky. Nechci, aby dostala goldy. TNTčko mi bude k ničemu. Tamhle line. Možná bych se mohla koupit ten. Kuk. On byla fuck, to je chudák. No tak, takhle vidíte, jak hraju. 0 kilů, no pardon, co je dobrý. Já jsem zmeškal školu. Čus.